Hlavně škvrkalo v bruchu a tak. Brutálně. Porno dost ovlivnilo začátek mého sexuálního života, že jsem měla pocit, že takhle vypadá sex i v reálu. Jasný. Protože nikde jinde jsem vlastně nemohla jsem nikde jinde čerpat. My jsme se o tom ve škole skoro nebavili. Sexuální výchova úplně pokolhávala. Představu si, že prostě byste se na sexuální výchově bavili oporně, to je jako utopia. Bylo by dobrý, kdybychom se o tom bavili. Jakoby nemůžem dělat, že to není nějaká reflexe nebo bavení se o tom, že to není realita, aby se docela hodilo. Abych to tehdy ocenila. Já taky. No a keď koukáš na porno, tak čo se ti tam jakože mě páčí? Vlastně většina toho se mi nelíbí a celkově mi trvá dlouho, než si vyberu jako své porno. Svoje porno. Mně se to mě páčí všetko, protože ty těla tam vůbec nevyzerají jako to moje. Většinou tam vidím jakoby holky s plastikami, holky, které mají vybělenou vulvu a anal. Ten big deal prostě. Mají ty písky, že jo, upravené. Jako mně to přijde úplně extrémně nerealistický, že třeba oni tam ani spolu většinou vůbec nekomunikují, pokud se nebavíme o takových těch jako vstupních scénách. Instalátor přijde prostě pomoct. Tam nemá žádnou komunikaci při tom sexu, že třeba by se bavili o bolhách, jak to chci dělat. Nebo třeba, že mají žízeň, nebo že to třeba prdnou. Prostě takovýhle ty věci, co se dějou při sexu, oni vůbec nekomunikují, nic takového tam není. Nebo že by se dohadovali na ochraně, že by si říkali, hele, tak máš prášky? Ne, jo. Tak musíme použít. Můžem se do těba vystříkat, že jo? Neexistuje, prostě typek se do něj urobí, víš jo? Taky prostě ta výdrž těch chlapů? Nekonečná. Svět zázrakou. Svět porna. Tak prostě žádný chlap nefunguje. Já tam jakože beru často injekcie, že jo, na podporu výdrže, na podporu erekcie. A je to potěšení tý ženy, že jo, že tam je zobrazovaný za prvý jako pro cis heterosexuálního muže. Tyry zásuny prostě jo. A už ona orgasmus. Víc tam vůbec není jako zdůrazňováno, kam na ní šahat, aby se jí to líbilo. Ale je to prostě udělaný tak, že kamkoliv jí šáhneš, tak se jí to líbí. Na záchodcích. Už nyní exkluzivně v i-vysílání a také v nové aplikaci pro chytré telefony.